prosím vás, přestaňte tu kvílet, seberte se, vypadněte, nebo budu střílet. A nechte si svý řeči plánoucí, já jsem tady vedoucí. Důležitě koukám do diáře, vypadněte z mojí kanceláře a pracujte tak, jak je žádoucí, já jsem tady vedoucí. Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming, rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming, rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Důležitě koukám do diáře, vypadněte z mojí kanceláře a pracujte tak, jak je žádoucí, hned já jsem tady vedoucí. Já jsem vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming, rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming, rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback as soon as possible. Marcelko, prosím vás, dneska už tady pro nikoho nejsem, jo? Kolegyně, prosím vás, co děláte? Pracuje se od 8:30. Jste jediná, kdo to pořád nechápe. Tak vypadněte, na co tady čekáte. Rád bych slyšel nějaký dobrý zprávy. Doneste mi někdo trochu kávy, nebo bude peklo horoucí. Nebo já jsem tady vedoucí. Vedoucí, já jsem king, meeting, briefing, brainstorming, rád bych vám drink nabídl, chci váš feedback.